červeného rohu nám již nastoupil Evžen Velký, do modrého rohu nám aktuálně nastupuje Ivan Balák. Jedná se teda o první profesionální zápas v super těžké váze nad 91 kg. Jak už moderátor říkal, je to československý souboj. Ivan je vlastně slovážící v Praze a očekává se od něj, že by do budoucna mohl provětrat super těžké váze tu českou scénu. Vidíme. Naproti tomu Evžen v rohu červeném je vlastně trochu zkušenější boxer a bez problému odboxoval v Teplicích s Pavlem Hřebňákem jeho profesionální debut, kdy vydržel vlastně všechna 4 kola. A Pavel Hřebňák je vlastně boxer, který je aktuálně na evropských hrách a snaží se o to dostat se na olympiádu. Takže od Evžena víme, že to není žádné ořezávátko a že jen tak nepůjde dolů. Můžeme minimálně počítat s tím, že to bude odolný boxer. Super těžká váha, takže zde lze počítat s tím, že boxeři už budou mít KO úder, že tady když se trefí, tak s nejvyšší pravděpodobností budeme končit i před limitem. Vidíme i velký výškový rozdíl, kterého zatím krásně využívá Ivan Baláš. Nejsem si jistý, jakou za sebou má Ivan amatérskou kariéru. Ale minimálně na úvodu kola vidíme, že nějakou zkušenost to v sobě rozhodně má. Krásná kombinace. Přesně jak říkáš, Ivan využívá své výškové převahy. Pěkné povolení na dvakrát před údery Evžena, které nám předvedl vlastně Ivan. A ten jeho přehled v ringu je skutečně dobrý.
se snažil Evžen Ivana dostat do provazu, podržet si ho tam, ale Ivan dobře zareagoval, chytil se, otočil soupeře a už se pracuje na dálku. První pokolo, myslím si, že se ho Ivan hezky pohlídal a celé kolo putuje za ním. Takový profesorský výkon ze strany Ivana. Zatím podle mě jsem, nebo podle toho, jak zatím odboxoval to první kolo, tak si myslím, že určitě bude mít nějaká amatérské zkušenosti. Byť jsem se snažil narychlo něco dohledat o něm, tak se mi bohužel nepodařilo. Ale přehled, jak jim jako boxuje vlastně svůj druhý profesionální zápas, tak zatím velmi dobrý. A to je věc, která mě mrzí, že u boxerů nedohledáme jejich amatérský nějaký rekord, že to není nikde sepsané pohromadě, je to velká škoda. Byl na warm-upu, bylo to na akci v Národním domu v Ústí nad Labem, kde měl vlastně zápas s Janem Hřebíkem. Skočil s pěkným předním capákem, ale Ivan se ho naštěstí pohlídal. A tvrdé údery. Přesně takhle nevyspytatelné údery a takový ty jako výpady vpřed a pokus o něco předváděl i s tím Pavlem Hrivňákem, kterému i místy zatápil, takže uvidíme, jestli se to povede Evžanovi i v tomto zápase. Rozhodně bude muset Ivan být velmi pozorný, aby neprochrápl nějaký z takovýhle startů. Evžen i pěkně pracoval v krytu, Ivan sice jako vytvářel neustále nějaký, nebo zasypával Evžena údery z ústupu, ale Evžen se to víceméně všechno pěkně pohlídal. Myslím si, že maličká chyba Ivana, kdy vlastně zapadl chránit zubů a on se za ním ohlídl a sundal ruce dolů. Naštěstí tam k ničemu nedošlo, ale boxer by v těchto situacích měl pokračovat dál, počkat na rozhodčího, až se vlastně všimne té situace a zastaví to, protože by mohl zbytečně dojít ke knockoutovému úderu nebo něčemu. A teď se nám mezi tím kluci trošku rozjeli. Ivan trefil asi v téhle zemíně dva, tři čisté údery. Evžanovi se nepodařilo Ivana zasáhnout něčím, s čím by dokázal s ním otřást. Musím říct, že ač Evžan nemá zrovna nějaké úplně předpisové sportovní proporce, tak fyzičkou nám ukazuje, že zvládne zatím to tempo přizpůsobit zápasu a neodpadá. Za mě velké překvapení. A navíc všichni známe to typické, kdy je Vána. Tam je rána. Máme za sebou druhé kolo. Dostali jsme se tam do pěkné výměny, nicméně Ivan Baláš se zatím všechno zvládl pohlídat a zatím v tomhletom zápase úplně jasně dominuje.
spojení s Ivanem? Myslíš, že má potenciálně šanci zamíchat u nás tím žebříčkem české super těžké váze? Ale když si vezmu, že je mu 27 let, tohle to je jeho druhý profesionální zápas, tak říkám rozhodně ano. Ve chvíli, kdy ten kluk dostane nějaké zápasové zkušenosti, bude se umět rozložit síly do potom více kolových zápasů, tak si myslím, že určitě do budoucna může zatopit klukům v super těžké váze. Super těžké váze v aktuální chvíli v České republice vládne Lukáš Fajk, na druhém místě je Tomáš Šálek, potom jsou vlastně Venca Pejsar, Pavel Šour, Venca Pejsar, ale cestuje mezi váhami, v aktuální chvíli dle Boxtracku zařazený v té váze super těžké. Já si myslím, že ještě pár zápasů a bude se tam dostat někam na tu špičku. Teďka předvádí krásnou, dlouhou přední rovnou, která prochází mezi ruce Evžena. On je totiž Ivan, koukám, zařazený do slovenského žebříčku tím, že je slovenským občanem, ale vím, že se boxuje o mezinárodní tituly v rámci České republiky, takže určitě bude po nějakém z nich do budoucna volat. Na to, že sledujeme super těžkou váhu, tak je to takový pohyblivý zápas docela a není to o jednom úderu. Sledujeme výbornou práci přední rukou ze strany Ivana, který si vlastně Evženovi neustále znepříjemňuje nějakou přípravu dalšího útoku. A Evžen ve chvíli, kdy chce vlastně zaútočit, tak musí jít přes ten jeden až dva údery, které mu tam Ivan dává, a zkoušet to naštěstí trošku. Ale vidíme, že Ivan většinou se zatím u toho hrozně rozbalí a Ivan to zakontruje. Přesně tak, Ivan mu do těch příprav a útoků zatím fantasticky zasahuje a k ničemu ho vlastně nepustil ve třech kolech. Jdeme do čtvrtého kola. Čtvrté kolo vlastně Ivanovi stačí pohlídat, protože ten byl zatím v zápase dominantní. Evžen by se měl snažit toto vyvinout nějaký tlak a pokusit se ten zápas zvrátit na svou stranu vlastně jedinou možností. Využít své váhy a jedinou možností je do ukončení před limitem, protože tam se jiný scénář nedokážu představit. Zase jsme viděli rychlý výpad ze strany Evžena a krásný kontr ze strany Ivana. Skutečně si je schopný pohlídat každý ten zběsilý výpad a neinkasovat zbytečné údery.
Všimněte se krásná práce přední rukou, která mu bohatě stačí na to, aby si pohlídal vzdálenost a znesnadnil Evženovi jakýkoliv útok. A vidíme, že i ty přední údery prochází. Docela se divím, že na Evženově není vidět už nějaká damage, že není obouchaný, protože přece jenom je to těžká váha, byť se ty přední údery jako nemusí jevit jako nějaká velká petelice, tak i tak v takovéhle kvantitě za ten zápas bych čekal, že je zanechají nějaký šrám na tváři soupeře. Uvidíme, možná poprosíme o zítřejší fotku Evžena. Takže znovu zkusil výpad, ale Ivan se krásně povolil a údery se vlastně, které Evžen vyslal, tak se nenašli jeho bradu. Na to vlastně, jak je Ivan v proferingu neskušený, tak předvádí hrozně zkušený výkon. Má to v hlavě srovnané, hezky se to hlídá, do ničeho se zbytečně jako nepouští. Přesně tak, dělá přesně to, co potřebuje. Neriskuje zbytečně a já bych to nazval takovým profesorským výkonem. Nádherný. A teď ten krásné údery a Evžen se nám trošku roztancoval, další brada. Maličko nám tam bruslí, ale uvidíme, jestli z toho vybruslí nakonec. Vidíme, že už má nějakou zkušenost profesionální rowingu, že se hnedka svázal, šetří čas, snaží se si trošku odpočinout. Posledních 10 vteřin. Další pěkný úder. A Ivan se ještě snaží to dokončit, ale gongfu přerušuje veškerou jeho snahu. Ale zápas nám končí na body. Zase mi bylo sympatický. Věděl, že má prostě zápas v kapse, nepustil se do nějakých větrných zbesilých mainů v závěru kola, kdyby vlastně riskoval, že zbytečně dostane nějaký úder, ale vlastně si to de facto pohlídal. Zkusil vyvinout trošku větší tlak, ale byl to takový ukázněný výkon. A od Ežena za mě taky sympatický výkon, snažil se celou dobu se dostat k Ivanovi, ač to měl hrozně těžké, fyzicky na to krásně stačil. Za rozhodně, mě pěkný rozhodně. Zápas. V každém kole se snažil několikrát vlastně Ivana nějakým způsobem zaskočit, překvapit ho. A nebyl to odevzdaný zápas, snažil se do poslední chvíle. Tak s Fabianem konstatujeme, že je nám obou vedro. Nevím, jestli je to tou rolí toho komentátora, protože nejsme v tom jako úplně zběhlí. Tak doufám, že neodradíme žádného fanouška od live streamu. Když tak se nás lumte. Přesně tak. Využijte tlačítka na ovladačích. Ale je nám vedro, už když sedíme tady jako bokem od ringu. A co teprve klukům, kteří jsou v ringu, ještě není paří světla, tam musí být taky velmi příjemně. Tak známe to oba dva z vlastní zkušenosti. Tahle hala není klimatizovaná a plně příjemné podmínky to nejsou s přívajícími hodinami. Jdeme na vyhlášení. 40-36. Viděla bych to taky. No a protože to opatá slovo ještě na opět jedno na podmínky rozhodčí, aby počili, kdo je vítězem tohoto duelu. Přestože to byl skutečně parádní zápas z obou stran, a rozhodčí nakonec se rozhodli, že vítězem na všech se v tomto duelu stává Slyšeli jsme bodový verdikt, ale slyšeli jsme, že to bylo jednomyslné z hlediska toho, že všichni tři rozhodčí bodovali pro Ivana Baláže. Já si troufám, že to těch 40-36 bude. No a zatímco